Dobrý večer. Vítáme vás na našem tradičním svatopatrikovském večeru. Datum jsme trefili téměř přesně. Co vás dnes večer čeká? Napřed trocha irské literatury od středověku až do současnosti. Budeme číst celkem 4 úryvky ve svých překladech. Potom bude hrát kapela Connemara Chaos. Pak bude drobná přestávka, pak bude zase hrát Connemara Chaos a samozřejmě všechno spěje k tomu zlatému hřebu dnešního večera a to bude křest CDčka Anord. A co se literatury týče, tak když už jsem tady, tak začnu. Přečtu vám úryvek z povídky Flana O'Briena bratra Johna Duffyho, napsané v roce 1941. Někteří zde v obecenstvu, co jsou naši studenti, tak z povídku asi budou znát, ale pravděpodobně ne česky. Myslím, že u této příležitosti se dá asi říct to, že je možno tohle čtení brát, nebo tenhle úryvek brát jako pozvánku do centra DOX na Kafkovskou výstavu. Objasním, až budu číst. Přísně vzato, tento příběh by nikdo neměl psát ani vyprávět. Napsat ho, anebo ho vyprávět, znamená ho zkazit. To proto, že člověk, jemuž se udála ta podivná věc, o které budeme mluvit, se o ní nikomu nikdy nezmínil a skutečnost, že své tajemství nevyzradil a vše ponechal v paměti pod zámkem, je samou pointou příběhu. Hned na začátku si tedy musíme uvědomit svůj handicap, že je absurdní, abychom ten příběh vyprávěli, je absurdní, aby mu někdo naslouchal, a je nemyslitelné, že by mu někdo uvěřil. Jednoho rána, dne 9. března 1932, bratr Johna Duffyho vstal, oblékl se a uvařil si skromnou snídani. V zápětí na to se ho zmocnila podivná představa, že je vlak. Tuto skutečnost nelze ani v nejmenším vysvětlit. Malí kluci si na vlaky rádi hrávají a po světě se pohybují tlusté dámy, které z dálky vlaky možná připomínají. Avšak bratr Johna Duffyho věděl s naprostou jistotou, že on je vlak. Dlouhý, rachotící a obrovský, z nohou mu hlasitě uniká bílá pára a tam, kde má komín, se ozývá hluboké rytmické bafání. Navíc dobře věděl, že není vlak jen tak obecně. Je osobní vlak v 9:20 do Dublinu. Vyjíždí z nádraží v Ložnici. Stál zcela nehnutě 20 minut, neboť věděl, že správný vlak má na čas nejen přijet, ale i odjet. Často pohlížel na hodinky, aby odjezd nepromeškal. Přesně v 9:20 pronikavě zahvízdal, uvážlivě rozhýbal svou obříkovou masu a v oblacích páry stěžka vyrazil k městu. Do cíle vlak dorazil na chlup přesně. Byla jim kancelář firmy Poulter & Porter, advokacie a notářství. V kanceláři seděli 2 muži, starý pan Cranberry a mladý pan Hodge. Oba pracovali jako úředníci a oba byli podřízeni bratru Johna Duffyho. Dobré ráno, pane Duffy, pozdravil pan Cranberry. Byl starý a zdvořilý a ve službách firmy dočista zežvoutl. Pan Duffy se na něj udiveně podíval. Což pak nevidíte, že jsem vlak? Otázal se. Proč mi říkáte pan Duffy? Pan Cranberry se zasmál a mrkl na pana Hodge, který seděl za svým psacím strojem a vypadal mladě, uhlazeně a šarmantně. Promiňte, pane vlak, pravil. Máme to dneska chladno, pane. Hodit tam po ránu páru není v té zimě jen tak, co? Není to snadné, odvětil pan Duffy. Posunul se zkušeně ke své židli, trpělivě počkal, než mu zřízenci společnosti obratně odpojí vagóny. Poté se posadil. Pan Hodge se za válcem psacího stroje pochechtával. Kolik kol má vaše mašina? 3 velká? Nejsem nákladní vlak, seděl pan Duffy ledově. Uspořádání náprav u osobní lokomotivy je 4-4-2. 2 velká hnací kola na každé straně, samozřejmě spojená se 4kolovým podvozkem vpředu a 2 malá kola pod budkou. Proč se ptáte? Překáží mu peron, oznámil pan Cranberry. Nevidí tam. Aha, ovšem, uvědomil si pan Duffy. Já zapomněl. Určitě spotřebujete spoustu uhlí, prohodil pan Hodge. Přibližně půl tuny na 30 mil, oznamoval pan Duffy pomalu,
neboť si v duchu kontroloval spotřebu za dnešní ráno. Asi nemusím dodávat, že častým zastavováním a rozjížděním na předměstských zastávkách mi značně vyhládne. To se rozumí, pravil pan Hodge účastně. Tak to spolu rozmlouvali půl hodiny, než dorazil postarší pan Poulter a zachmuřeně vešel do své kanceláře vzadu. Když se tak stalo, rozhovor skončil. Až do oběda bylo téměř naprosté ticho a ozývalo se pouze škrábání per a přerušované cvakání psacího stroje. Bratr Johna Duffyho vždy o 11:30 odcházel z kanceláře a šel na oběd domů. Proto ve 12:45 začal roztápět kotel, aby na odjezdu nenastalo žádné zpoždění. Když jeho železniční hodinky ukázaly, že je 13:30, opět zprudka zahvízdal a s hlasitým syčením pomalu vyjel z kanceláře, aniž by s kolegy prohodil slova, či se na ně podíval. Domů dorazil přesně na čas. Nyní se dostáváme k nesmírně důležité části zápletky, tedy k události, v níž tkví význam celého příběhu. V polovině oběda ucítil bratr Johna Duffyho, jak se mu v hlavě děje něco závažného, cosi záhadného, velevýznamného a magického. Jakoby povolilo obrovské napětí a do míst, kde bylo temno, se valila záplava ryzího světla. Upustil nůž a vidličku a s ohromeným výrazem chvíli nehnutě seděl, nedbaje na ústa plná brambor. Poté polkl, zvedl se stěžka od stolu a šel k oknu. Cestou si otíral pot, který mu vyrazil na čele. Pohlédl z okna na svět venku. Pan Duffy už nebyl vlak, ale hrozně vyděšený člověk. Krok po kroku si v duchu procházel dnešní dopoledne. Pokud si dobře vzpomínal, tak nikoho nezabil, nevykřikoval žádné obhroublosti, ani nikde nerozbil okna. Pouze hovořil s Cranberrym a Hodgem. Dole před domem nezastavila žádná tmavá dodávka, ze které by se řinuli uniformovaní pánové. Opět sklíčeně usedl vedle nedojedeného oběda. Bratr Johna Duffyho byl ale kurážný chlap. Když se vrátil do kanceláře, měl v břiše whisky a odpoledne už pokročilo o něco více, než měl. Zdálo se, že Hodge a Cranberry jsou ponořeni do svých lejster. Pan Duffy si pověsil klobouk, jakoby nic, a pravil. Omlouvám se, vlak se na zpáteční cestě trochu opozdil. Sklopeným zrakem se velmi pátravě zadíval Cranberrymu do tváře. Přišlo mu, že zahlédl, jak klidným obličejem starého pána, který upřeně hleděl do papíru, mimoděk přelétl lehonký úsměv. Ten pohyb koutku jakoby říkal, že vtip, který někdo udělá ráno, už k večeru za mnoho nestojí. Hodge se v rohu náhle styčil a beze slova odešel s fasciklem do kanceláře pana Poultera. Bratr Johna Duffyho si povzdechl a unaveně zasedl ke svému stolu. Když pozdě večer opouštěl kancelář, bylo mu u srdce už lehčeji a dospěl k názoru, že má dobrý důvod, aby si koupil další lihovinu. Nikdo krom něj nezná jeho tajemství a nikdo jiný se ho také nedozví. Pan Duffy se beze zbytku vyléčil. Ten podivný neduch se již ani jedenkrát nevrátil. I tak sebou do dnešního dne bratr Johna Duffyho trhne, když slyší, jak v tunelu u Liffey rachotí vlak a kdykoliv se ocitne z nenadání na železničním přejezdu, stojí jako přikován, oněmý, jak praví básník, na vrcholku Darienu. Děkuji. Dobrý večer. Já jsem tu neměla vlastně být, nebo do poslední chvíle nebylo jasné, jestli to stihnu, a když jsem dneska odpoledne se svěřila svému muži a připomínám, že jeho jméno je Karel, že nevím, co večer na svatého Patrika přečtu, tak mi poradil, abych odrecitovala básničku Patriku, dobrá kaše na mlíku. Ale já vám místo toho přečtu báseň od veleúspěšného a naprosto skvělého současného mladého anglo-irského básníka Shona Hewita. A já ji teď přečtu jako drobný protest proti tomu, jak se v rámci oslav svatého Patrika zneužívá zelená barva. A jak ty
komercionalizované oslavy svatého Patrika ukradli tu světovou Going Green Initiative, která má mnoho podob, a na svatého Patrika se v rámci té iniciativy plýtvá energií ve velkém, když se nasvěcují různé budovy a památky po celém světě na zeleno, nebo se sype do řek zelená barva a podobně. Cesmína. Jo, tak je to báseň o kojení. Po narození synovce. Byl jsem jak na trní. Čekal jsem na zprávu a bloumal bez cíle, než se mi ve stínu pod stromy ukázal bílý trst cesmíny. Nažloutlé kmínky, sevřené dlaně listů jako blednoucí korály, přízračné paroží, málem středověké, rostla tam ze země, jak relikvie v lesní tmě. Když potom novorozeně nechtělo pít, vrátil jsem se sem. Nezocelená sluncem neumí ještě proměnit světlo v sílu. Ať jen zůstane bledá a nepozná nikdy, k čemu má ostny, nebo ať z ní časem uvíjí korunu a lidé přicházejí jeden po druhém, aby uviděli, jak křehkost prospívá a sílí. Dobrý večer. Nyní poslyšte vyprávění z dávných dob, kdy v Irsku kolovaly příběhy o Fionovi McCoolovi a jeho družině mladých lovců a bojovníků, nazývané Fianna. Tento příběh vznikl patrně v 16. století a jmenuje se Dobrodružství Halamy v šedivém kabátě. A je taky na aktuální téma, přestože je z toho 16. století, protože vypráví o tom, jak dopadnou všichni, kdo svévolně napadnou cizí zemi a pokusí si ji podrobit. Jednoho dne dvel Fionn, syn Kuvala, syna Arta, syna Drenvora z rodu Buíškne, se 7 běžnými a 7 vybranými pluky Fianny na výročním trhu a velikém shromáždění na mysu Edara, syna Edgethova. Při pohledu na moře a širý oceán spatřili mocný a majestátný koráb, jak k ním od východu míří s nadutými plachtami. Naložen byl zbraněmi a válečným náčiním a netrvalo dlouho, než uzřeli vysokého válečníka vojenského vzezření, jak opírá ratiště kopí odnomořské a skokem se ocitá na stříbřitém písku pobřeží. Na prsou se mu leskl rytý krunýř a tělo mu chránila tvrdá nerozbitná zbroj. Před sebou nesl zdobený tmavý štít, hlavu mu kryla železná přilba a u boku se mu houpal meč s širokou rýhou a rovným ostřím. V dlaních svíral 2 ostrá kopí s černohnědými ratišti šířky dubového kmene. Přes ramena mu splýval skvostný šarlatový plášť a na široké hrudi se mu skvěla spona z rýzího zlata. I předstoupil před Fiona a seřazené pluky Fianny, načež k němu Fionn takto promluvil. Kdo jsi, bojovníče? A zdali pak si urozené či neurozené krve? A z které ze 4 světových stran si k nám zavítal? Jmenuji se Železník, syn krále Tesálského. Od chvíle, co jsem opustil svou zemi a putuji po světě, jsem ještě nenavštívil ostrov, který bych si mečem a silou své paže nepodrobil a neuvalil na něj daň. Nyní mám v úmyslu podmanit si Irsko a získat nad ním svrchovanou vládu. Nikdy jsme neslyšeli o hrdinovi a nespatřili válečníka, který by v Irsku nenašel svého přemožitele, namítl Konán. Tvá slova, Konáne, jsou jen bláznovství a pošetilost, pravil Železník. Za jediný den bych nechal okusit poháru smrti a ukrátil život všem z Fianny, kteří žijí dnes či zemřeli za posledních 7 let. Dnes vám ale ukážu svou milosrdnější tvář. Pokud ve svém středu najdete jediného hrdinu, jenž by mě porazil v běhu, boji či zápase, již vás ani nikoho jiného nebudu déle trápit ani obtěžovat, ale brž se navrátím zpět do svých končin. Náš běžec nad jiné zběhlý, odvětil Fionn, totiž Kvíltě, syn Rónánův, není dnes s námi. Kdyby byl, jistě by s tebou změřil své síly. Vyčkej válečníků uprostřed Fianny v duchu přátelského příměří, zatímco já sám se vypravím do královské Tary, abych Kvíltěho přivedl. Budiš, souhlasil Železník. I zamířil Fionn o ním směrem a netrvalo dlouho,
než dorazil do hustého temného lesa, jež hlubokým úvozem křižovala stezka. Šel po ní jen kousek, když narazil na ďábelskou bytost odpudivého vzhledu, tupou nestvůru a divoké obřízko na žloutlé kůži a těžkých kostí s dlouhým šedivým kabátem, který mu sahal až po lítka. Nohy podpírající hromotlukovo nesouměrné tělo připomínaly stěžně velikého korábu a boty, které obepínaly jeho zkroucená chodidla s křivými nehty, byly jako boky prostorných člunů. Mužův šedivý kabát do výšky cínového podnosu lemoval nános z tvrdlého žlutého bahna. Při každém kroku mu ten nános pleskl o lítka, až se to rozlehlo na půl míle daleko a vždycky, když zvedl nohu, rozstříkl kolem sebe tolik bláta, že by to zaplnilo sud a ohodil se jim zadnici a celé své nažloutlé tělo. Fionn na něj nejprve jen mlčky hleděl, neboť nikoho podobného dosud nespatřil a pokračoval dál po stezce, dokud ho hromotluk nezastavil. Shrnutí následujícího děje. Obr se představí jako Halama v šedivém kabátě a nabídne Fionnovi, že železníka porazí v běžeckém závodě. Tak se také stane, přičemž ještě Halama stihne spořádat, jsem to poznamenal, 2 sudy vína, celého divočáka a nazbírat celý pytel ostružin. V následujícím úryvku ho nacházíme v cíli závodu, jak se láduje obilnou kaší s ostružinami a čeká na svého soupeře. Zanedlouho uzřeli, jak se po cestě žene železník. Ruku měl na jílci meče, oči mu rudě planuly a už se chystal, že všechny rozdrtí a rozseká na kusy. Když Halama spatřil, v jakém je železník rozpoložení, nabral plnou hrst kaše s ostružinami a vrhl ji po něm takovou silou, že mu oddělil hlavu od těla a odmrštil ji několik sáhů daleko. Pak pro hlavu doběhl a hodil mu ji zpátky na tělo tak, že se s ním zase pevně spojila, až na to, že nyní byl obličej vzadu a temeno vepředu. Halama přistoupil k železníkovi, prudkým úderem do hrudníku ho srazil na zem, přimáčkl ho nemilosrdným chvatem a prohlásil: Železníku, byla to velká pošetilost chvástat se, že se zmocníš svrchované vlády v Irsku a uvalíš na něj daň. A nikdo nemá co říkat Fianě, že dá ochutit poháru smrti a ukrátí život jedinému válečníkovi, byť by se musel bránit dočista sám. Pokud ale odpřisáhneš při slunci a měsíci, že až do konce svých dnů každý rok přivezeš z Tesálie pro Fiona a jeho velmože tučný poplatek, ušetřím ti život, ovšem v tvé nynější podobě. Železník tedy odpřisáhl při slunci a měsíci, že bude až do smrti podmínky ctít a zachovávat. Halama ho pak uchopil za rameno, nasměroval ho k lodi a posadil ho do ní. Načež nakopl záď korábu takovou silou, že ho poslal 21 mil na širé moře. Toliko doposud dobrodružství železníka, syna krále Tesálského a Halamy v šedivém kabátě. Děkuji. Prosím na pódium Martina Světlíka. Dobrý večer. Ještě než se dostanu k té hlavní ukázce, tak bych se s vámi rád podělil o jedno staroirské čtyřverší z 9. století. Davida Bashe Freetown, neboli báseň s plácnutím po zadku. Každý verš tam totiž měl několik přesně určených slabik. A ten poslední verš má jenom jednu, ovšem za to velmi ráznou slabiku. To je tedy to ono zmiňované plácnutí. Takže by se to dalo také vyložit tak, že ten patron vlastně získal od básníka 2 kuplety s fackou na konci. Je potřeba ještě dodat, že v dané době byla odměna málo kdy peněžitá a ne všechny naturálie jsou si rovné. Nejdříve tedy krátce originál a potom překlad. Rokula ni tabre echu arduna taber anis aduich do bo. Své pěvce prý neobdařil hřebcem, jako svůj dar totiž slul vůl. A nyní se přesuneme
zhruba o 9 století vpřed, s ukázkou překladu Půlnočního soudu, Kjörganíhe, a což lze označit jako takovou svatopatrikovskou tradici. Pro ty, kteří se s tímto dílem ještě nesetkali, jedná se o rozsáhlou satirickou báseň z 18. století, jejímž autorem je Brian Merriman. Jedná se de facto o soudní drama, kde se kromě jiného řeší hlavně neochota irských mužů se ženit, což podle žalujících neprovdaných žen má za následek různé pohromy pro Irsko. Soudu předsedá královna Evil a promluvají tu dvě strany. Ženatý stařec, který si stěžuje na nevěru své mladé ženy, z níž zašlo nemanželské dítě, které ovšem on paradoxně potom velice velebí. A dožaduje se volné lásky. Oponuje mu mladá dívka, která chce stůj co stůj vyřešit nedostatek potenciálních manželů, třeba i tím, že se zruší kněžský celibát. Oba se teda ovšem shodují na tom, že je potřeba trochu okleštit moc církve, která jim nějak příliš komplikuje ta jejich rodinná uspořádání. Nejprve promluvá stařec a potom dívka. Smělou mou supliku slyš, soude slovutný. Vidíš, jak tíží nás žít s mravem ukrutným. Vlídně nám naslouchej, nebo tě nebohý každý, kdo s chomoutem koupil i parohy. Zruš zákon církevní, zprosti lid z rádných pout, zachraň ty, kteří jim svedli přec uniknout. V zeleném erinu lahodných odstínů dnes, abys pohledal početnou rodinu. Obroda národa není však nemožná. Stačí, když povolí kazajka nábožná. Svatby ty zrušte hned, beze všech cavyků. Proč lít všem pálenku, nač platit muziku? Huronské trubce, co sotva se naderou, žejdlík vám vyžahnou, spižírnu vyžerou. Vždyť máme precedens v samotném Kristu. Také byl počat bez oddacích listů. Podloudné sémě též solí je země, průbojný půvab má parchantí plémě. Života plné je, zdravé jak hřib, neznalé neduhů, nemajíc chyb. Nevinní jsou ti, jež bez otce rodiny vyrostli do krásy jen z lásky matčiny. Ba možná o to víc lahodí oku ten, kdož se narodil z levého boku. Hnedle tě přesvědčím, že nejsem žádný lhář, vždyť přece mám doma sám jeden exemplář. Jen na něj pohlédni. Ať zatím, robátko, chlapisko dříme v něm. Uvidíš zakrátko, kosti má, svaly má, zdravých hle, údů 5. Bez chyby, bez vady, radost jen pohledět. Vždyť si jej jasnosti prohlédni ze všech stran. Není to prostáček, jalový jeliman, loudavá hrouda či churavý chcípák. Naopak hravý je, dravý a zdravý jak hřípa. Přetěžko věřit, že nějaký věchýtek, jenž v poutu manželském ochladl odlítek. Bez jiskry, bez vášně, bujný jak mokrý sliz, nemastný, neslaný, nemají břinkni říct, smyslnou manželku, že by snad svým stonkem obdařil čilým a bujarým potomkem. Věřte mi, ten, který stojí tu před vámi, jemuž krev kurážná klokotá žilami, silný a bystrý, co kvalice týče, splozen byl zásluhou zdravého chtíče. O hvězdná královno, tvůj lid tě prosí, zruš zhoubný zákon, jenž drtí a dusí. Nechť padnou okovy, zvyky a zábrany, kéž v lásce rovni jsou milost pán poddaný. Modrá krev v žilách, když zrezavou zazurčí, povstane potomstvo paláců, chatrčí. Nechť všude poznají ortel tvůj smělý, volnost vší lásky, tak příroda velí. Doposud dívka se protestů zdržela, nyní však zlostí se žhavila doběla. Vnitru jí se žlučí vzkypěla krev, v očích jí blízkalo, z hlasu zněl hněv. Žlučnatý dětku, vždyť žvatláš jak batole. Při zdejší koruně já nemít skrupule a v úctě nechovat přítomný slavný soud, hned bych ti letěla kebuli utrhnout. Pod krkem scvrklým tě popadla rázem, s prásknutím památným srazila na zem. Až by se s celičký barvami rozehrál, zmydlený, že by tě sám Cháron nepoznal. Chrobáku nestoudný, slintavý chlípníku, tvé plky sotva si zaslouží repliku.
Srdce mé slouží splín, pochmurná nálada, v hlavě brouk chroustá mi lecos mě napadá. Jak zvrátit zvyklosti trápí mě vážení, že v církvi odvěké kněží se nežení. Muka tu strašlivá, bolesti bez léku pokorně snáším, všem mírním se ve vzteku nad tím, že bez muže mnohá z nás přežívá, zatímco sutana tolik jich ukrývá. Žel Bohu, prozatím dychtivé chuděry mohou jen pohledem svlékati pátery. Borce jimž proporce lahodně ladí, svalovce výstavní, výkvěty mládí, zářivých tváří a vzpřímených zad, ramena, zadek, pas, vše akorát. Navíc vem jed, že ti sluhové boží navzdory zákazům pod komží touží. Upřímně věřím, že mnohé z nich spokouší vidina všelijakých ve zdejších rozkoší. Popravdě řečeno, bylo by na škodu házet je bezhlavě na jednu hromadu. Nemoudré bylo by v zápalu hnedle chtít kvůli pár potkanům celou loď potopit. Přestože kněze znám na moutě věru, kterému volné jsou regule kléru. Či známý typ, který léčí si vlastní splín tím, že je mizerný mrzoucký mizogyn. Ne každý páter však oheň a síru tští. Mnozí jsou milí a navýsost přátelští. Když pak kněz takový do domu zavítá, zakrátko pozná se, co je to charita. Častokrát slýchám, že stačilo chvilek pár a už se pod střechou zabydlel kněžský dar. Když dáte naklepy, kde kdo vám prozradí, s kým který svatý muž potají dovádí a kterým dětičkám s falešným příjmením otcemi nejspíše nejenom duchovním. Srdce bol můj je pak ještě tím silnější, že silou plýtvají na ženy zralejší. Takové neštěstí z dívky zde provází a sémě přesvaté vniveč zas přichází. Irsku tak hrozí zmar, přehořká záhuba, regule drtí nás, i když je bezzubá. O studno moudrosti, v tvůj soud mám důvěru, slyš výčet našich běd i kněžských poměrů. Kde jaký klučina dokutny zahučí, aniž by Ánung měl o ženském náručí. Vyveď mě z omylu, já na to nemám škol, co o tom hlásá nám prorok či apoštol. Kde v písmu praví se, že by snad stvořitel útěchu tělesnou dítkám svým upřít měl? Pavel sám, pokud vím, nenapsal žádný list, ve kterém k manželství choval by nenávist. Ve snaze podkopat praktiky smilné muže předslámal, ať k ženě své přilne. Co ale tlachám tu, já holka pitomá, zákony vykládám té, která jistě má v malíku veškeré zákruty práva. O perlo velebná, budiš ti sláva, vyjev nám ve verších, hlasem svým hedvábným, jak v knihách prorockých žena vždy hrála prim. A dolož důkazem přejícím sňatku, boží syn sám neměl svobodnou matku. Hlasitě prosím tě, mohylo moudrosti, koruno zástupů a světlo z výsosti, rozenko královská vznešených krás, z neštěstí vyveď nás, vyslyš můj hlas. Uvaž jen, kolik žen zažívá příkoří, tisíce dívek tu bez muže živoří, rostou jak po dešti, rychlostí rtuti, pro samé pany už není to k hnutí. Vždyť i těm cácorkám, co capou ulicí, špinavým šmudlinkám soucit jen budícím, dáš-li dost mléka a zelené stravy. Za chvíli spraví se, nabudou zdraví, rozkvetou do krásy, ve tváři ruměnec a v nady rozvinou, nežli bys řekla švec. Jen na to pomyslím, žhavím se do běla. Sotva jsem jediná, kdo hledá manžela. O slasti ve vlasti své si jen můžu snít. Na trojci žen jeden muž, ach ten deficit. Na chlapi chudý je také můj rodný kout. Z mužnosti zbyl tam už dávno jen prach a trout. Odčina splaněla, obrůstá plevelem, mládí nám vadne a šedne zlým údělem. Žízní jsem znavená, klidná však nikoliv. Dejte mi mužského, ať je to kdokoliv. Slibem ho uvážu, postroj mu nasadím, jen si ho osedlám, na věky bude mým. I might climb
Dobrý večer. Máme jenom drobnou tady vložku. Letošní rok je, jak asi všichni dobře víte, rokem 20. výročí našeho vstupu do Evropské unie. A možná tady česká část publika méně ví, že v roce 2004, když jsme přistupovali, tak předsednickou zemí Evropské unie byla Irská republika. A irský básník Seamus Heaney tehdy při té příležitosti napsal báseň o těch nových přistupujících zemích. A letos při příležitosti 20. výročí nás irská ambasáda požádala, abychom tu báseň přeložili do češtiny. A teda mě požádala a já jsem to předala dál a požádala jsem své studenty, aby mi s tím pomohli. Takže jsme tu báseň přeložili a je úplně jako čerstvě teď hotová, takže bychom rádi tady přednesli, protože jsme na ní docela pyšný. Ta báseň je Villanella, má velmi pevnou formu, je to hodně složitá báseň a my jsme dodrželi tu formu. Tak je tam takový úvod, kde Heaney vysvětluje kontext, tak já přečtu ten úvod a pak poprosím své studenty Markétu Novotnou a Maxe Filipa, aby ji přečetli. Děkuji. Báseň se jmenuje Ohně o Beltainu. 1. máj, v irštině známý jako Beltane, je svátkem jasného ohně, prvního ohně léta a jedním ze 4 velkých dní rozdělujících rok na čtvrtiny. Ve středověké knize o dobytí Irska, Laur Gevala, se píše, že první obyvatelé Irska, národ Tuatha Dé Danann, přišel o svátku Beltane a jeden text z 9. století naznačuje, že druidi v ten den hnali stáda na pastvu mezi 2 zapálenými ohni. Je tedy dobré znamení, že stádo starých evropských národů se spojuje dohromady právě v tento den mytického příchodu do Irska. A ještě lepší znamení je, že to oslavujeme v parku, nazvaném podle mytického ptáka, který představuje možnost neustálého obnovování. Někteří ale tvrdí, že název Phoenix Park je odvozen od irského sousloví Fionn Uisce, které znamená čistá voda. A tahle jazyková shoda okolností mi vnukla myšlenku na tuto báseň. Básník Horácius by ji asi označil jako Carmen Seculare, báseň vítající a oslavující historický zvrat v sékulu neboli epoše. Tady je ta báseň teda. Uisce, voda, a z Fionn se čirou stane. Pak se však gelské tůně zakalí a na Fionn Uisce řecký Fénix plane. Ty, kteří nemluvili v řeči známé, Řekové nazývali barbary, z jazyků jejich dětí ať se stane dar, který přinesou přes dálné pláně a odpoví jim hlas, jež hledali, jak Fénix v odpověď Fionn Uisce plane. Májové ohně ozářily stráně, když první příchozí zde přistáli, jimž Uisce Fionn se brzy známou stane. Ať nyní, jak se sluší, uvítáme cizince, aby domov poznali, a z cizích slov ať nový význam splane. Pohneme rty i myslí teď, když dávné vatry na kopcích září dodály a z jejich plamene dnes pro nás vstane ten Fénix, který na Fionn Uisce plane. Pokažeš
přišla ona chvíle, kdy ve vaší milé společnosti pokřtíme naše nové CD Unort, neboli Chaos. Chtěl bych strašně moc poděkovat všem, kteří se na tom CDčku podíleli, všem našim příznivcům, všem, kteří nám přispěli na startovači, či si předplatili to CD přes voucher, nebo si ho dneska koupí, bude možnost. Strašně moc děkujeme Kateřině Kotyk, vy tam možná nevidíte, ale je tam krásný akvarel na tom CDčku, který namalovala právě Kateřina, která bohužel nemůže být. A teď bychom rádi to CD pokřtili a připili si ve společnosti milých přátel. Rád bych pozval na pódium našeho původního kytaristu Petra Pačka Košumberského, který se podílel na mnohých aranžích na tom CDčku i autorsky. Rád bych také pozval skvělého Radka Hlávku, který CD nejen s námi natočil, ale dělal i producenta a celé CD smíchal za různých polních podmínek, ale myslím, že ten výsledek je skvělý. A dále prosím na pódium naše vzácné kmotry, a to je Ondřej Pilný, ředitel Centra irských studií na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. And also I'd like to invite His Excellency the Ambassador of Ireland, Alan Gibbons. We are so delighted, Alan, that you're with us. And I'd like to ask one of the godfathers, Andrzej, sorry. Alan, to say a few words. Thank you so much, Radvan, and thank you for the invite to be here with you this evening. It's a real thrill. It's my first St. Patrick's Day here in Prague. It's not my first Connemara Chaos concert, I'm delighted to say. And I must say, since the first show, I've really been hooked. There's a real love and energy that comes through in the performances, and I think it's a particularly wonderful opportunity for Irish culture to reach a broader audience here in the Czech Republic, and I'm really thrilled and delighted to be part of the launch of the CD. I didn't realize it was going to be a Godfather again tonight, but I'll certainly drink to that. So best wishes with the record. I'll just add a few words first. Our sincere thanks to Ambassador Gibbons and everybody at the Irish Embassy for their relentless support, not just of our Irish Studies Centre, but all things Irish in this town. Second, when Radvan asked me to stand Godfather, I felt honoured and inappropriate. Honoured for obvious reasons, because yes, I don't suppose that I need to tell this crowd that this is the best Irish band in this country and possibly Central Europe. And inappropriate because I'm probably the least musical person on this stage. So I don't know why they have a literary scholar for Godfather, but I hope it does no harm to the CD, and I'm really glad to send it into the world. I do hope it's the first of many, and go and buy one. Thank you.